počkej. Ej, to je úleva, to je úleva. Konečně, konečně čistý vzduch. Ano. Ahoj, ahoj, Selinko, rád tě slyším po dlouhé době. Doufám, že s tebou můžeme počítat, jak jsme se domluvali na příští týden v pátek z Verní Sáži. Prosím tě, takže ještě jednou budu se těšit. Rádi uslyšíme všichni tvůj krásný hlas a to spojení s obrazem a s tím zpěvem snad nám vyjde. A příští týden v pátek, jo? Já se taky strašně těším na tebe, na tu vernisáž a na Galerijní ulici. Jo. Věřím, že to bude super. Jo. Já taky. Taky. Měj se hezky zatím. Ahoj, ahoj. Taky, ahoj. Laisse-toi bercer par la pluie qui ruisselle sur la vigne du train qui s'enfuit sur les rails.